Krásný den, já vás všechny moc zdravím a ráda bych vám v tomto videu zase ukázala věci, které jsem si v poslední době oblíbila anebo neoblíbila, tedy můžu vám je doporučit anebo nedoporučit. Já začnu knížkama a já jsem si fakt řekla zase od nového roku, že se chci víc věnovat tomu čtení, protože je to taková skvělá uklidňující činnost, hlavně před spaním. A já jsem teďka v lednu přečetla Karamelovou džungli. Koukala jsem, že v roce 2017 byly vydaný Šlehačkový oblaka, což je první díl, a ty Šlehačkový oblaka já jsem teda četla taky. A v roce 2020 Tereza Salte vydala i Karamelovou džungli. Když se na to dívám na obě dvě ty vydání, tak si myslím, že Šlehačkový oblaka se mi líbily o trochu víc. A abych zase úplně tak neřekla nějaký detaily, co v té knížce jsou, tak na úvod ještě řeknu, nebo na začátek té knížky řeknu, že mně se líbí, jak Tereska vypráví. Ona fakt, to její vyprávění je takový chytlavý, čtivý a moc se mi to líbilo. Celkově je to o té jejich cestě business, jak začali s podnikáním. Musím říct, že mě hodně překvapilo, že se jim docela dost házely klacky pod nohy. Řekla bych, že tady na tu knížku fakt platí věta přes překážky ke hvězdám, protože mi přijde, že museli hodně, hodně makat na to, aby měli to, co mají teď. A obecně si myslím, že aspoň teda i u mě v životě to tak je, že to, co mám, tak zatím je tvrdá dřina a nespadlo mě to do klína jen tak. A i to se samozřejmě stává, že lidi k tomu přijdou jako jen tak, ale často je to všechno vydřený. Nejvíce mi líbily ty kapitoly o cestování. Musím říct, že asi i díky tomu, že jsem teďka četla tu knížku, tak ve svých snech jsem byla v Rakousku. Byla jsem v Chorvatsku, v Dubaji a v Americe. Takže to je úplně super, že teď cestuju teda aspoň ve snech. Ty kapitoly o cestování se mi teda fakt hodně moc líbily a myslím si, že je tady prostor určitě i na třetí díl. Myslím si, že možná Tereska i něco takového třeba plánuje. Každopádně si myslím, že určitě tady ten prostor pro další vydání je. Musím říct, že u těch některých kapitol jsem brečela, protože to, co se stalo, mi bylo strašně moc líto a spíš si to i člověk třeba tak představí do svého života, ale to nebudu prozrazovat, co to bylo. A jinak takový ty kapitoly úplně o tom blogerském světě, ačkoliv já jsem taky měla blog, který jsem psala 4 roky, a myslím si, že ten blog už tak jako asi 4 roky není, takže asi tak před 8 rokama jsem ten blog začala psát, myslím si, že jo, před 8 rokama a 4 roky jsem ho měla, pak jsem ho teda zrušila, což mě teďka zpětně mrzí, že už bych jako nepokračovala v tom blogování, ale aspoň bych si ho nechala, ale tak to je jedno, to už teďka jako nevrátím. Ale chtěla jsem říct, že ty kapitoly úplně o tom blogování mě tak zas až moc nebavily, jak tam bylo popisované, když ty blogerky jezdí na ty akce, jak všecko musí být takový perfektní a že tu snídaní si fotí 20 minut a pak si nachystají jinou, protože není tak fotogenická. Mě samotnou tady tohle na těch sociálních sítích nebaví, když někdo šperkuje ty fotky strašně moc dlouho. Já vím, že tady ty lidi si zase tím vydělávají, takže je to forma práce, aby ty fotky vypadaly dobře, ale úplně se mi tady ten styl zase takhle nelíbí. No, každopádně jsem se tady teďka tak jako rozpovídala, ale tu knížku za sebe teda já můžu doporučit. A druhou knížku, kterou jsem četla, a to je knížka, ani se tomu nedivím, asi pro spoustu lidí hodně kontroverzní, a to je teda knížka Nabarvený ptáče. A musím říct, že tahle knížka je to nejvíc krutý a strašný, co jsem četla, protože já teda, když jsem tu knížku začala číst, tak po přečtení první kapitoly jsem si říkala, jestli mám sílu a žaludek na to číst dál, protože už ta první kapitola byla naprosto hrozná a
řekla jsem si ale, že dobře, že teda budu pokračovat ve čtení dál. Takže jsem četla a ta knížka je plná trápení, týrání, strašně nechutných věcí, různých pohledů, smrtí a ublížení, jaký si ani nedokážem podle mě představit. A celou dobu jsem si říkala, jestli je to podle pravdivé události, nebo proč tady tohle někdo psal. A nakonec jsem zjistila, že tu knihu psal vlastně ten člověk, kterýmu se to stalo. Ve spoustě zemích je tady ta kniha zakázaná. Já na jednu stranu nerozumím tomu, že někdo vlastně zakazuje to, že podle mě ty lidi se stydí za to, co se v té době dělo, proto zřejmě zakázali to, aby to v některých zemích bylo vydané. Ta knížka je popsaná hodně tak brutálně to, co se tam dělo. Je to právě o malým chlapci, který tak nějak prochází životem z vesnice do vesnice a každá ta kapitola, v každé té kapitole se něco stane. Já potom ke konci už jsem to dočítala s tím, že jsem hrozně chtěla věřit, že se tam stane něco pozitivního, že to skončí nějak dobře. A vlastně i potom, co skončila válka, tak i stejně, když ten chlapec pak vyrostl, byl z něho dospělej muž, tak stejně tak měl pořád to trápení v životě, byl za to hodně šikanovaný, ta rodina byla hodně stíhaná za to, že on si dovolil něco takového napsat. Přitom pokud napsal něco, co se mu vlastně stalo, tak je hrozný, že za to pak člověk je ještě týranej. Je to takový, že pro mě to byla strašně moc brutální knížka a jako za sebe to asi ke čtení nedoporučuji, protože vím, že spoustu lidí by to podle mě ani nezvládlo číst. Já jsem slyšela, že jak je na to udělaný ten film, tak hodně lidí z toho filmu odcházelo. Já se nedivím, protože všecko je tam takový strašně surový, ale zároveň, když jsem se o tom bavila s člověkem, který to taky četl, tak ten mi zase řekl, že to pro něho tak jako strašný nebylo. Takže každý na to budeme mít asi úplně jiný názor. Každopádně musím říct, že mně u té knížky bylo docela dost zle, fakt se mě jako zvedal žaludek z toho, co je tam napsaný a bylo to celý takový krutý. Asi je blbý tady ty knížky číst tady v tom období, každopádně já prostě jsem si tu knížku chtěla přečíst a když už jsem se do ní dala, tak jsem mu teda dočetla, ale určitě to není... Je to prostě hrůza a dalo by se v pár větách říct, co všecko se tam dělo, ale nechci tady do toho úplně zabíhat a říkat to, kdo... Já ani nevím, mě tady ta knížka jakoby člověku nic nedá. Já teďka si říkám zpětně, proč jsem to četla, protože to stejně bylo úplně strašný a... Nevím, no. Takže tolik asi k tomu. To jsem teda zhodnotila dvě knížky a potom, co za sebe chci určitě moc doporučit, tak jsou dvě stolní hry. Jedna stolní hra se jmenuje Ego a druhá Co na to Češi. Já tady ty hry nemám, protože je mám u našich a jsou to fakt hry, u kterých se hodně nasmějete. Hra Co na to Češi, naprosto fantastická, pokud znáte tu hru z televize, tak tohle je přesně forma, ale ve stolní hře, akorát tam není úplně to poslední kolo, kde oni vždycky stojí a mají 20 sekund na to, aby se trefili do těch typů lidí. Ale my se vždycky u toho strašně moc nasmějeme, je to super zábavný, fakt se nám to líbí a na to, že se to vždycky hrajeme ve velké skupině, tak se to líbí fakt úplně každému. Takže to můžu doporučit. A potom ta hra Ego, tak ta je zase o tom, že vy když to hrajete v té skupině, tak ten dotyčnej si vezme lístek, kartičku a na tom je třeba napsaný, když bych vyhrála milion, co bych s tím udělala. A teď jsou tam tři možnosti a ty lidi, kteří to s váma hrajou, si vsadí odpověď, kterou si myslí, co byste vy udělali a zároveň na vás vsází počet žetonů podle toho, jak si jsou jistí tou svojí odpovědí.
Takže to je taky takový super a jsou tam i hodně ty otázky jako k zamýšlení, jo? Že co je třeba pro vás horší, co lepší a tak jako různě. A tohle jsou opravdu dvě stolní hry, které nás strašně moc baví a můžu je určitě dál doporučit. Co taky určitě můžu doporučit, jsou tady ty svíčky s praskajícím zvukem. Praská to, jak kdyby hořelo dřevo v krbu a jsou to teda svíčky od Woodwicku. Já jsem dostala tady tuto obrovskou svíčku od kamarádky k Vánocu. Ona teda byla tříbarevná, teďka hodně ji pálím, takže už se ta barva mění a je to verze Island Coconut, voní nádherně, krásně provoní byt a je fakt moc příjemný si tu svíčku zapálit, poslouchat ten zvuk, relaxovat, dát si třeba pletivou masku nebo si přečíst knížku. S tou svíčkou jsem moc spokojená, navíc vypadá nádherně. A potom tady mám právě ještě teda menší verzi a tady ta taky moc hezky voní, taky příjemně praská. A pro mě je to zase něco takového skvělého. Ráda jsem vyzkoušela tady tyhle svíčky s praskajícím knotem. Já vím, že se značka Woodwick dá sehnat na Notinu. Ráda bych vám taky dala tip na jednu slečnu, podle které ráda cvičím na YouTube. Jmenuje se tam Chloe Ting. Dám vám určitě na všechno, co tady zmiňuji, zase odkazy do popisku videa. A mě s ní baví jak ty hity, tak různý workouty na ruce, na břicho, na zadek. Mně se líbí, že ona vždycky ukáže dvě verze toho cviku. Takže záleží, pokud třeba neradi skáčete, máte problém s kolenama, tak můžete cvičit tu lehčí verzi. Já to dělám tak, že jak co, někdy si dávám tu lehčí verzi, někdy těžší verzi, ale každopádně i když jedu ty cviky s tou lehčí verzí, tak mi to dá hodně zabrat, fakt si dám do těla a druhý den cítím to, co jsem cvičila. Tuhle slečnu určitě můžu doporučit, protože má ty cviky zábavný, zároveň ty videa nejsou nijak extra dlouhý, takže těch pár minut na to cvičení si může najít každý z nás. A teďka už vám budu ve videu jenom hodnotit kosmetiku. Co za sebe určitě nemůžu doporučit, tak je tady ta tuška Wonder Metal od Miss Sporty. Je to odstín 120, který vypadá úplně nádherně a ta tuška je taková modroučká a já jsem zháněla něco přesně takovýho, odstín vypadá naprosto nádherně. Problém tady v té tušce je ten, že já když se s ní ráno naličím, tak než dojdu do práce a to je jako 20 minut, tak na tom oku není vůbec nic. Tady tu tušku hodnotila ve videu i Gabča na YouTube Gabulka a říkala, že s ní má úplně ten stejný příběh. A potom mi radila, že když bych chtěla, aby to vydrželo, že to mám pudrovat a ještě cosi, ale mě tady tenhle proces nebaví. Já chci udělat linku a jít, což se tady s tou tuškou neděje. Tady ten štěteček na konci vyhozený peníze, protože nevím, co bych si měla rozmazávat, když tam jako za chvíli nic není. Škoda, protože barva je nádherná a Miss Sporty má skvělý produkty, ale tohle se jim teda za mě nepovedlo. Takže já tu tušku budu vyhazovat, protože nemá cenu ji doma dále skladovat. Rovnou teda ještě zůstanu u té dekorativky. A já jsem asi předevčírem dopotřebovala gel na obočí Gimme Brow. Tohle je Gimme Brow, který je zabarvený. Já jsem měla odstín 3,5. A mně se teda moc líbila ta aplikace. Já jsem ho používala v kuse asi 7 měsíců, téměř jako každý den. A krásně se mi s ním pracovalo, úplně fakt jako rychlá aplikace, krásná přirozená barva, to obočí vypadalo hezky, zafixovalo to, vůbec se to nehlo a už je teda spotřebovaný. No a teďka, když jsem se líčila na video, tak jsem použila tušku Precisely My Brow, taky od Benefitu, no a zjistila jsem, že už tam mám jako asi 2 mm, takže taky jsem ji spotřebovala. Opět můj oblíbený produkt, mně se líbí, že na jedné straně má kartáček, kterým si vždycky to obočí vyčešu, potom dokreslím tušku a pak si to i tak jako ještě pročešu. A opět produkt, se kterým jsem moc spokojená teda.
Takže celkově fakt, jako já mám zkušenost, že ty produkty na obočí od Benefitu jsou kvalitní, obočí vypadá nádherně, přirozeně, ta aplikace je rychlá a já si to nemůžu vynachválit. A tu Precisely My Brow mám teda odstín 375. Co se týče pečující kosmetiky, tak já jsem od kamarádky k Vánocům dostala od manufaktury pleťovej balzám, je to teda ve verzi jablko mandle. A já ten balzám používám jak ráno, tak večer, používám ho už měsíc. A jednak má nádhernou jemnou vůni. Tohle bude opravdu vyhovovat všem, kteří nemáte rádi výraznou vůni v kosmetice. A jak ho používám ráno i večer, tak hydratace je pro mě dostatečná, nedělá žádnou neplechu na pleti, není mastný, vypadá skvěle pod make-upem, i když jen tak si ho natřu a jdu ven, protože ne po každý si make-up teda dávám. A já jsem tady z toho pleťového balzámu jednoznačně fakt jako nadšená. Mám i sprchový gel a krém na ruce, ale tady tento pleťový balzám jsem fakt chtěla vyzdvihnout, protože tohle mi udělalo velkou radost. Asi taky do té dekorativky můžu zařadit tady ten fixační spray od NYXu, který jsem dostala od CGR o prázdninách, když tady za mnou byli. A je to teda fixační spray, který já od té doby používám. A musím říct, že možná jsem podle mě asi tak jako někde tady. Každopádně moc ráda ho vždycky použiju. Ta stříčka je ideální, krásně make-up zafixuje na celý den. A ta stříčka je přesně právě taková přirozená, že neudělá žádný kapky a jednoduše úplně jako krásně si to sedne, takže z toho jsem fakt nadšená. A potom, co taky za sebe můžu doporučit, je tady ta termální ochrana od Belly, která teda zároveň je to ochranný spray. A čtu, jestli ještě něco, ale... Aha, tak tohle je jenom ochranný spray. A ségra, když mi to dala, tak to skoro nebylo skoro to nebylo jako použitý, nic skoro neubylo. A ona mi teda říkala, že jí to nějak nesedlo, takže mi to dala, ani nevím, jestli mi říkala nějaký důvod, co jí na tom nesedlo. Každopádně já musím říct, že mě to na ty vlasy vyhovuje, protože jednak ano, ochrání to před tím, když si vlasy fénuju, případně když si je chci vyžehlit, ta ochrana je tady zajištěná až do 220 stupňů Celsia tady čtu. A zároveň musím říct, že ty vlasy mám potom fakt hebký, uhlazený a jednoduše za mě to teda funguje tak, jak má, takže spokojenost. Mám tady dva poslední kosmetické kousky, které můžu za sebe doporučit. A jednak tady mám vůni Live od Hugo Boss. A tady ta vůně je taková krásná, ovocná, dřevitá. A je to vůně, ze které já jednoduše cítím úspěch, protože já jsem teda jednak tady ten parfém měla, když jsem šla dělat závěrečné zkoušky. Ten flakon je nádherný, fakt jako značka si s tím krásně vyhrála. Je takovej těžký, jde vidět, že je to fakt z kvalitního materiálu a ta vůně je nádherná. Já vám určitě do popisku videa dám, z čeho se to skládá. Já mám i fotku na Instagramu, takže i tam jsem popisovala, co ten parfém teda obsahuje. A potom ještě, protože já jsem si myslela, že vám to tady přečtu, že jsem si vzala tady sebou mobil, ale ten jsem zřejmě jako někde odložila, takže vám to nepřečtu. A úplně poslední, co bych v tomto videu chtěla doporučit, tak je paletka od Morphe, kterou já jsem vám ukazovala ve vánočních dárcích a tady s tou paletkou jsem právě byla nalíčená v tom videu, nedoporučuji v tom prvním. A je to paletka, kterou já jsem teda dostala od Kačí z Instagramu z Kerry Kate, za což jí teda Kátě moc děkuju. A je to paletka, ze které já jsem nadšená. Jednak obal, nádherný, takže je radost se z ní líčit. Ale ta pigmentace je naprosto úžasná, protože já když štětcem šáhnu do toho stínu, tak přesně tu barvu si nanesu na oko. Ty stíny, tady tyhle tři, tak do těch jsem ještě nesáhla, protože ty jsou na mě takový moc výrazný a tam budu muset popřemýšlet, jak to zkombinuju a jestli by mi to slušelo. Každopádně tady takhle, těch šest stínů, tak ty vypadají na oku moc nádherně. Já jsem taková trošku straka, takže nejradši využívám tady ty tři a všechny
ty barvičky jsou jako krásný. Je to využitelná paletka, to určitě, akorát záleží, jak jste zvyklí se líčit. Každopádně jsem říkala, že jí tady tu paletku v tom videu určitě taky musím zmínit, protože já jsem nadšená z té pigmentace, ty stíny jsou fakt nádherný. Vydrží na oku celý den, mě se nijak neslívají. Samozřejmě jsem chtěla říct, že všechny ty názory, které tady říkám, tak to jsou moje názory, může se to lišit. Já jsem zrovna včera, když jsem byla u kamarádky, tak ona se mě právě ptala, jestli to, co říkám na YouTube, tak jestli mi fakt tak jako hodně ty věci sedí a jestli když mi něco nesedí, tak prostě řeknu, že mi to sedí. A já jsem jí říkala, že jednak nemám potřebu na YouTube lhát, protože jsou to jako moje názory, ale že tím, jak vím, co mi sedí, tak si vybírám už jako většinou ty věci tak jako najisto, hodně pročítám si o tom. A takže když mi něco nesedí, vys jako třeba tady ta tuška, tak to na videu úplně v pohodě řeknu, protože zároveň si myslím, že názor každého z nás může být úplně jiný. Někomu to může sedět, někomu ne. Takže s tím je vždycky potřeba počítat, že i když nám kdokoliv cokoliv doporučuje, takže nám to třeba nemusí sedět, anebo nám to naopak bude sedět ještě víc. Takže tolik asi z toho, že většinou jako je pravda, že málo kdy mě něco nesedne, ale podle mě, když už mě to nesedne, tak je to fakt jako nějaký propadák. No. A já si myslím, že tady z tohoto videa už je to teďka úplně všechno. Dejte mi vědět, jestli s něčím máte zkušenost. Určitě mi napište, jestli třeba rádi taky používáte Benefit na obočí, nebo co případně na obočí používáte vy. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se moc krásně. Ahoj!